Ve čtvrtek 1. května využili mnozí volného dopoledne k procházce přírodou a zúčastnili se turistického pochodu Dvořákova Nelahoze Ves. Ráno sice pršelo, ale později se vyčasilo, takže bylo ideální počasí na výlet. Nejkratší trasa byla 5-kilometrová a vedla po Dvořákově stezce do Nelahoze Vse a zpět do Kralup, k turistické základně u koupaliště. Ti zdatnější však mohli využít delší trasy 8, 14 nebo 24 kilometrů. Tuto akci pořádal Klub českých turistů Kralupy nad Vltavou a jeho turistické oddíly v rámci programu Vytažení dětí a mládeže ze šedě sídlišť a nabídnutí protihodnot k civilizačním chorobám, drogám a vandalství. Nutno říci, že takovéto akce jsou opravdu užitečné a velmi potřebné. Navíc jich mohou zúčastnit všichni, bez rozdílu a v každém věku. V cíli obdrželi všichni absolventi pochodu dárek od Klubu českých turistů a pro děti zde byly připraveny soutěže. Na 8. května připravují kralupští turisté další zábavu pro mládež. Tentokrát to budou závody dvoučlenných hlídek ve stavění stanu.